Tohle je Max Garrett. Narodil se 3. ledna a pišní se titulem První občánek Rychnova nad Kněžnou v roce 2018. A když se narodil, tak měl 3,87 kg a 51 cm. A připadá mu to vtipný, podívejte se, jak se <laughs> Na malého Maxíka doma čekala o 6 let starší sestřička. Tatínek Jamal se konečně dočkal tolik vytouženého syna. Každý člověk je jako spokojený se synem, nebo holka je to stejný pro mě, ale... Teďka je jako něco jiného, jakož já mám dvě holky vypředu a teďka já mám syn, jako já jsem spokojený. Jako každý rok i letos dostal chlapeček dárky. V Rychnovské porodnici sice nebyl první letošní Miminko, ale byl první s trvalým pobytem v Rychnově. První Rychnováček tradičně od města dostává finanční částku 5000 korun a zlatý řetízek a samozřejmě pamětní list k prvnímu občánkovi roku 2018. Většinu času tenhle malý fešák prospí, tak ať je v životě šťastný a rodičům dělá jen samou radost.